Bčka, že mají list her, celkově. Takže, už taky to na Robloxu. No pojď mi tady skače, ale OK. Teďka si vybíjeme fonko. Ačko. Neznám a Cčko, to je jako. Rocket League, asi Bčko, klidně jako. Majo, OK, Bčko, not bad. Taky Bčko Majo, taky chápeš. Neznám, takže Cčko. Ty, co neznám, dávám do Cčka, nebo si chápeš. Ačko asi, ne. Cčko neznám, já neznám pokoj. Nebej, Pac-Man, znám, Ačko dáme. Nothing, takže se točíme. Tohle myslím, že znám. A je mega dobré, ale dám to do Ačka, protože jsem nikdy nehrála. Dám to u youtuberů, takže... Hej, kam jsem dal delete. Taky blbej. Takže... Počkej. Blbej, pardon. Valorant jsem viděl, ale nehrál jsem si Cčko. Tohle je Ačko. Tohle jsem nehrál Cčko. Jakože to znám, ale nehrál jsem to Fko, kámo. To je FIFA. Fko. To mám, ale jsem nehrál Ačko. Ježiši, já ne. Pardon, omlouvám se. Dá jsem do Fko, já to ani neznám. League. Já tady ještě jedno dávám, chápeš? Myslím, že to Ačko, ne, já nevím. Myslím, že... takže... A Bčko. Esko, kámo. Jako teďka s ním nějaký dělak, ale se úplně moc. Ačko, kámo. Já neznám žádnou hru, ne. Ty Esko, kámo. Neznám, ale... trochu mi to přijde jako kvalitační, no, takže já dám Cčko, aby jsem vyhráčil. Nevím. Cčko. Ačko. Ne. Ačko. A. Cčko. A. Ačko. A. Cčko. Dobrý, kámo, takže Cčko úplně vede. Jo, takže jdeme na další. Takže teďka jdeme na další, takže tohle video by bylo jinak moc krátký, takže když tady přidám content Poppy Playtime, takže hodnotíme. Tohle je, kámo, Bčko, asi nevím, Fko, kámo. To je, myslím, Cčko. To je to stejný, kámo. Dělal. Jako jedna podoba. Cčko, kámo. Ačko. Já jsem se lekl. Ačko. Takže nebo já době už to Ačko dost. Esko. Cčko, nikdy neviděl. A doktor. Tohle je Ačko. OK, to je pro dnešní video všechno a čau.